No, a jsme na Chichén Itzá a vidíš, Marti, takhle se to dělá. Jak se ti ten Martičko líbí? Karličko, jak se ti tady líbí? Dobře. Dobře. Tady je další zbořeniště, tady hráli hry. Vítěz byl obětován bohům. Ne, poražený. No, oni říkali, že právě neví kdo, že jsou tři varianty, že to bylo buď to vítězný kapitán, poražený kapitán, anebo poražené mužstvo. A hrál to 7 proti 7 lidem.